Na co si posvítíme dneska? Manželé Cordisovi odsouzení za šamanské rituály dostali milost. Taky už nechcete chodit na úřady a mít je raději všechny v mobilu? Naše vězení jsou plná, recidivisti se vracejí, ale zbytečně. Tak jdeme na to! Na konci třetího dílu Reflektoru jsem vás požádal o pomoc pro manželé Cordisovi. Povedlo se. O milosti jsem jednal s ministrem spravedlnosti a zároveň poslal žádost o milost. Výsledek? Prezident se rozhodl omilostnit šamany odsouzené za rituály s ayahuaskou. Děkuji za toto rozhodnutí. Není systémové, jasně. Pořád vidíme, jak soudy trestají třeba výrobce mastiček víc než závažné zločiny. Je ale důležité změnit hlavně nesmyslné zákony, které drakonicky trestají činnost s minimální nebo žádnou společenskou nebezpečností. Zatímco za brutální zločiny jsou tu tresty často minimální. Věřím, že časem změníme trestní politiku tohoto státu, aby soudce nenutila k nespravedlivým rozsudkům. Digitalizace se u nás vleče. Dlouhou dobu se tady o tom jenom bavíme. Ministerstva a úřady mají často problém soutěžit IT zakázky. Často vyleze projekt, který je předražený, technicky předpotopní, potýká se s chybami od začátku provozu a ještě je velký problém odstoupit od nevýhodných smluv. Pak se stávají instituce rukojmí IT firem, a úřady na takové lidi házejí zakázky třeba za 100 milionů korun. Sněmovna schválila vznik digitální informační agentury. Na jednom specializovaném pracovišti budeme vymýšlet IT řešení a ta, která se osvědčí, pak předávat ostatním úřadům, aby stát ušetřil čas i peníze. Brzo tak zmírníme známý problém, že všechno trvá strašně dlouho, stojí to nesmyslné peníze, a ještě je to celé špatně. To skončí. No, jeden digi úspěch jsme tu měli. Podle ANO je to EET. Je to tak digitální, že se stejně pořád něco vyplňuje a znova a tiskne a musíte mít účtenku na papíře. No tak takhle ne. To není digitalizace. Je to lež. Normálně, brutálně lžete. Ale hlavně, nebaví vás chodit na úřady, vypisovat znovu a znovu údaje, které už úředníci dávno mají? Mě to teda nebaví, ani trochu. A teď je možnost mít všechny úřady v mobilu. Jedete do zahraničí, pojistíte se v mobilu a ještě se zaregistrujete do státního systému DROST. A kdyby se něco stalo, stát o vás ví a může vám pomoct. Daně, pojistky, kupon na MHD, výpočet důchodu, žádost o příspěvek, nemocenská, všechno na jednom místě. Funkční a spolehlivý. Jestli řešíte cokoliv s úřadama, ťuk, ťuk, ťuk a hotovo. Takhle to chci. Zavřít můžou, pustit musí. Známé úsloví příslušníků galerky, recidivistů a obecně lidí za hranou zákona je dnes v České republice stále platné. Jen se k němu přidávají další otázky. Když už umíme lidi zavírat a jsme v tom rozhodně evropskou velmocí, umíme je také pouštět? A nezavíráme jich zbytečně moc? Zavíráme. A problémem je přístup k recidivistům. Na to, že jsou speciální trestní sazby pro recidivisty nepromyšlené a škodlivé, nedávno upozornila studie Legal Data Hubu při právnické fakultě Univerzity Karlovy. Upozorňuje na přímou souvislost mezi způsobem, jak české soudy recidivisty trestají a nelichotivými statistikami počtu vězňů v České republice. A co s tím? Recept mám. Za prvé, snížit přemrštěné tresty. Stanovit speciální trestní sazby pro recidivisty není ani spravedlivé, ani efektivní. Druhá ingredience je vyřešit problém sčítání podmínek. To znamená, že když někdo má dvě nebo tři podmínky, a bohužel takové případy v praxi jsou, tak v určitým okamžiku se mu potom všechno přemění na nepodmíněný trest, čili na vězení. A ten člověk tam pak trčí za tři bagatelní přečiny. A za třetí,
změnit posuzování trestu třeba u placení výživného. Ostatně, když někoho, kdo neplatí výživné, zavřete do vězení, tak se moc nezvyšuje pravděpodobnost, že by začal platit. Pokud bychom udělali všechny tyto změny, ušetřili bychom víc jak 1850 let vězení. To je poměrně dlouhá doba, když si vezmeme, že každý rok ve vězení nás stojí nějakých 500 000 korun, tak bychom ušetřili i dost veřejných peněz. Zásadní věc je prevence. Musíme se zaměřit na účel trestu, a to je napravit lidi, kteří jsou zavřený. 70% propuštěných se vrací do vězení. To je ten základní problém s recidivou a na ně se musíme zaměřit, aby se nám tam nevraceli, třeba i výchovou ve školách. A k tomu mám i jeden tip. Slyšeli jste o restorativní justici? Restorativní justice je koncept trestního soudnictví, který se zaměřuje spíš na obnovení poměrů, než na represi. Například pachatel se schází s obětí nebo s pozůstalými a právě tato zkušenost mu často mění vnímání dopadů jeho činu. A naopak pozůstalí nebo oběti mají možnost položit otázky, kvůli kterým už spoustu nocí probděli. A to je pro dnešek všechno. Každé úterý odpoledne sledujte Reflektor Jakuba Michálka.